Co robíš? Pomyslná Peta. Chce se mstit. Ticho. Ticho, nerob. To sa nerobí. Zlomyslná. Tam si ty Díky. Díky si nepísal. Počkej, já ti komu díru. Já se nechci chystat. On mi neodpisuje. Proč? Čupka. Ne. Nie. Moje vlaky. Ne, to nejsou moje vlaky. To není tvoje vlaky. Jak jsi to řekla? Že to není tvoje vlaky. To jsou. Není tvoje vlaky. Ty řekneš, to jsou? Nejsou. Co? To jsou není tvoje vlaky. No tak jako, ty řekneš, ale to jsou, jakože jsou, a ty řekneš tam, pak to není. Takže jako jsou. To blbý jazyk. Není. Jsou taky. Není blbý. To jsou tvoje vlaky. To jsou tvoje vlaky. To nie jsou tvoje vlaky. No, nejsou, ale ty jsi říkal, to jsou, není. No? Ale to je divný, protože ty řekneš, to jsou a není najednou, to je prostě úplně... To nie jsou tvoje vlaky.